Ahoj děti, nacházíme se na straně. Nadepsané čtyři, plný trojuhelník a pokračujeme třetím cvičením. Otevírám a vyčtete zadání, prosím. Slyšel jsem, že jste přečetli. Napiš kolečka a číslice 1, 2, 3. Tak nějak, že jo? Bezvadný. Takže kolečka kam a kolik? No, to se pozná tady podle toho obrázku. Tady je nějaká zelenina. Jeden, dva, tři, co to jsou porky. Takže tři porky, tři kolečka. Jedno, druhé, třetí. No, to se mě teda nepovedlo, takže to třetí udělám znova. Jedno, druhé, třetí. Tak, tři porky, tři kolečka a číslice tři. Tak, hlavička a tady se vrátím. Tak, já si myslím, že tohle zvládnete. Přerušte si video, dodělejte cvičení a potom si porovnáme svá řešení. Tak, jak jste to zvládli? Já si myslím, že levou zadní. Jeden celér, jedno kolečko, číslice jedna, jedničku píšu. Dvě řepy, dvě kolečka a krásná dvojka a docela se mi povedla. Hele, bílá mrkev, ne žádná bílá mrkev, petržel, jeden, dva, tři, tři petržele, jeden, dva, tři a trojka hlavička, tady zastavíme, tak, bezvadný. No, ještě řešení, tak, jasný. A tady to máme taky stejně. A máte to taky? Tak máme stejná řešení, takže to máme správně. Děkuju za skvělou práci.